Před námi další hodně zajímavý duel, kdysi až ze Španělska pro český skal přijel José Antonio Martínez Reis. Už včera dokazoval, že jeho soupeř to bude mít hodně těžké. Postaví se mu bývalý hokejový reprezentační brankař, věnuje se ale MMA, za což mluví i jeho zápasnická bilance. Dvakrát amatérský mistr republiky v MMA, 7. místo na mistrovství světa amatérů a 17 amatérských výher v MMA. No a v neposlední řadě 6 vítězství v řadě, co se týká profi zápasu. Tím je Miroslav Broč, který do každého zápasu nastupuje i s novým vlasovým designem, a tak tomu bude pochopitelně i dnes. Ale jako první přichází do rohu modrého, dámy a pánové, Tatu Primera! Las islas son el terreno donde luchan los canarios. Terreno de siete arenas, arenas de siete playas. Un equipo de la mar y el otro de la montaña. Las islas son el guerrero donde luchan los canarios. Pregadores de la costa, puntales de tierra. Jedním z hlavních lákadel tohoto gala večera měl být původně Manu Garcia, což měl být soupeř Miroslava Brože v tomto zápase, ale Manu Garcia onemocněl. Takže přišla náhrada na poslední chvíli, jak jste sami slyšeli, José Antonio Martín Reis. Je to excelentní postilář, ale Pepo, mě zajímá, jak to řeší bojovníci, kteří se dozvědí úplně na poslední chvíli, že mají jiného soupeře. Mohou ještě změnit nějak plán, tu svoji přípravu v posledních dnech? No, myslím si, že určitě ne. Pokud se tohle to vám stane, tak musíte mít důvěru v tu svoji přípravu, v to, že jste připraveni na každou situaci, a samozřejmě čím výše jste, tak tím se připravujete v tom kempu přímo na toho svého soupeře, takže je to hodně nepříjemné, ale myslím si, že Miroslav Broš se s tím popasuje bez problémů a ukáže to, co v sobě má, ať proti němu bude stát kdokoliv. Sem nastupuje celý brazilský tým, neúspěšný Andrade, o mnoho úspěšnější Tavares. Takže rozhodně teď je nálada nahoře, co se týká Brazílie. A nálada i díky rytmům, které tady zaznívají v Grand Hotel Pup. Je to skoro až takové, jak bych to řekl, Petu. Je to hodně takové mystické. Byla to taková neobvyklejší nástupovka a změnilo to trošku atmosféru tady. Tak rok máme, no a pojďme taky společně přivítat rok červený, ve kterém přichází vám dobře známý Miroslav Inquisitor Broš! Když se změnila nálada příchodem Reise, tak rozhodně ta nálada se mění i s příchodem Miroslava Brože. Jestliže Reis je excelentní postojář, tak Miroslav Broš rozhodně ten postoj má také dost kvalitní. Letos
už má za sebou utkání s Omarem Amašou, vyhrál na body. Je to zástupce Renegade Prague Gymu, ale nejzajímavější na něm je to, že on se k bojovým sportům dostal poměrně později oproti ostatním lidem, oproti ostatním bojovníkům, kteří poté vstupují do klece. Miroslav Brož je bývalý hokejový brankář, který dokonce i byl nominovaný kdysi na mistrovství světa do 18 let, ale musel skončit ve svých 19 letech kvůli zranění, takže se pustil do MMA. David Vyvážil a Viktor Pavlíček si ho vzali pod svá křídla. Je to trochu paradox, když kvůli zranění nemůžete chytat v hokeji a jdete do nejtvrdšího sportu na světě, a tím je MMA. Vzorem Miroslava Brože je Fedor. Tak co můžeme očekávat toto? No, já doufám, že budeme očekávat velkou bitvu a že Inquisitor předvede poslednímu Brazilci na dnešní kartě, že se měl zbytečně. Miroslav Brož je také už dvojnásobným mistrem České republiky a účastnil se mistrovství světa. Mezi amatéry stihl nasbírat celkem 15 zápasů. No a mezi profesionály ještě neprohrál. A jdeme na tradiční představovačku v rohu modrém. Tatu Primera, trénuje pod hlavičkou CFC La Palma, 26 let, 82,5 kg, 177 cm. Na svém kontě má 15 profesionálních zápasů, 9 vítězství, 6 porážek, z toho 8 KO. Trenérem je Darwin El Noble Rodriguez, roh modrý, Tatu Primera. V rohu červeném Miroslav Inquisitor Brož trénuje pod hlavičkou Renegade Prague Gym. 29 let, 83 kg, 179 cm. Na svém kontě má 6 profi zápasů, 6 vítězství v řadě. Trenérem je David Vyvážil, Roman Čedík a Zdeněk Švamberg. Miroslav Inquisitor Brož! Před námi první kolo tohodle zápasu. 3x 5 minut. Jose alias Tato Primera je tedy připravený, co by je náhradník, ale no, to vypadalo, že si oba dva borci něco i říkali před zápasem. Možná to byla spíše hecovačka. Vidíme hned velkou aktivitu na začátku, low kicky tam dává vnitřní Brož. Brazilec odpovídá. Pěkně si to teď pokryl Brož, ten úder od soupeře. Brož má dobrý pohyb. Je vidět, že v sobě má hodně energie. A teď dostává svého soupeře na pletivo. Brazilec se snaží dostat ten zápas na zem, ale Miroslav Brož ho v tom nenechává a postavil se s ním. To vypadá, že plán Brazilce je jasný. Dostat zápas na zem a tam pracovat na Brožovi. Si to ovšem dobře hlídá. Pozor na kolenot. Už tam dostal druhé. Povedlo se Brazilcovi tam dostat. A teď pěkný zvedák od Brože.
jsou za námi dvě minuty, Brož teď je dle rady svého rohu otočil pozici, aby měl výhodnější. A znovu tlačí Primeru na Poletivo. No, Brož už od začátku těmi vnitřními low kicky, teď koleny, teď dokonce i údery, útočí na tu přední nohu v mrazilce. A pozor na další gilotinu. Ale tady stéčka zesají kontrolu, těžko by brazilec utáhnul tu gilotinu, takže sám ji pustil a teď se Brožovi povedlo získat krucifix. Dobře to tam kontroluje, ale musí si dávat pozor, protože brazilec má nohy na pletivu a bude moc lépe vymostovat, ale nedokázal to využít, aby převrátil Brože, ale minimálně získal lepší pozice a dostal se z toho. Nicméně Brož tam měl výhodu, že byl přímo u svého ruhu, mohl přijímat okamžitě rady, cené rady od svých trenérů a komunikovat s nimi, jak jsme ostatně viděli. A na Brožovi bylo vidět, že hned poslechl ty rady toho rohu a je přítomný v tom zápase a jde do toho hodně vědomně. Minuta do konce prvního kola. A teď to koleno brazilce krtlo rozkrok Brože, ale pokračujeme hned dále. Opravdu naprosto do puntíku poslouchá Brož svůj roh. A krásný pravý hák. Že velkou výhodou právě pro Miroslava Brože bude ta jeho kariéra v hokeji a to, že byl gólman, protože ti musí mít skvělé reflexy. A právě několikrát tam brazilec výborně vyjel tou levou přední a Miroslav Brož si ho i v pohodě pohlídal, pochytal to do krytu, takže je vidět, že ty reflexy má opravdu výborné. No a samozřejmě na vás je, přátelé, pozbudit borce do druhého kola tohohle zápasu. Pak, že se vám líbí a já věřím, že se vám 100% líbí tenhle fight. Coach is out. Dáme druhé kolo tohoto zápasu, který je devátým v pořadí v rámci tohoto gala večera. Brož zkouší vyprovokovat svého soupeře k tomu, aby mu sundal kryt a povedlo se mu dát nějaký úder a zatím to vypadá, že teprve v druhém kole se Brož dostává do tempa a hodně, hodně přidal na aktivitě. A to byl asi zatím nejlepší úder brazilce, tenhle ten low kick, do které se hodně položil. Ale na Miroslavu Brožovi je úplně vidět, jak si nabíjí tu pravou, jenom se snaží
rozhodit soupeře a teď se hodně dobře vyhnul tomu loptu z otočky, i když si myslím, že ho ani neviděl, ale spíše chtěl jít dolů, takže kliká. Také dobře, jak vyšel z klinče, okamžitě zaměstnal premiéru úderem. Dobrá pravá tam teď prošla. A krásný zvedák. A Miroslav Brož se opravdu dostává do tempa. A krásně tam teď koukal soupeři na nohu, ten očekával low kick a Miroslav Inquisitor Brož šel s tím nahoru, s tím kopem a bylo to hodně blízko, aby ho trefil čistě. A zase se mu to povedlo, krásně tam naznačuje ten spodek a pak to pošle nahoru. Zase využívá tu svoji flexibilitu. Broša to kontroluje rytmus tohoto zápasu a chce vyprovokovat premiéru tomu, aby šel dopředu. Tak Inquisitora ten zápas začal hodně bavit, hodně přidal na aktivitě, provokuje svého soupeře a cítí, že přichází jeho šance ten zápas případně ukončit. Tak to byl pořádný zvedák, který jenom těsně netrefil úplně čistě, jinak by to mohl asi konec zápasu. A dále poslouchá skvěle svůj roh. Vzhledu spoustu fighterů by si z toho mělo vzít příklad, protože často roh křičí zoufale, co má zápasník dělat a ten je vůbec neposlouchá, ale Brož je úžasně přítomný a vědomý v tomhle zápase a stíhá poslouchat roh a zároveň naplňovat jeho očekávání. Další úder, který prošel přes skryt primary. Brož opravdu pomalu, čím dál tím víc šlape na plyn, je vidět, že má skvělou fyzičku a ví, že pořád má kam přidávat. Bezpečná pravá zadní, tam plně se nabízí od Brože. Trimera na chvíli vycítil šanci, ale Brož okamžitě říká ne. A na Brožovi je vidět, jak ho to zápasení strašně baví. No, Brazilec se začíná načesovávat tyhle ty vnitřní low kicky, už ho po druhé málem zachytil. Máme 25 vteřin do konce kola. Brož stále v dobrém tempu, teď kombinuje i skopy. O mnoho aktivnější než jeho soupeř. Primera nadále jenom ustupuje a Brož se pouští do závěrečného tlaku, ale stále Primera je nebezpečný. Druhé kolo končí. Ale bez pochyby má Inquisitor více z tohohle zápasu a boduje. Roch Miroslava Brože naprosto jednoznačně věří tomu, že jejich svěřenec vévodí v tomto zápase, že má nabodováno. Já si myslím, že je to jasně vidět.
Mě Brožův výkon hrozně sympatický, hlavně proto, že si to sám dokáže užít a je vidět, že ho to hrozně baví. Vypadá to, že to baví i celý jeho tým. A my jdeme do třetího kola. To je přesně, co trenéři chtěli od Brože, aby neustále se hýbal, aby ho neměl premiéra přečteného. Byl takový zvláštní, viď, Michale, ten začátek kola. Brazilec se chtěl trošku víc kamarádit než Brož, ten byl spíš připravený, že do něj vletí. Takže to v podstatě Brazilci vyšlo, že rozhodil trošku z toho rytmu Brože. Vypadá, že cítí, že tohle kolo potřebuje vyhrát a trošku je aktivnější konečně, taky ví, že už zbývá jenom pár minut do konce zápasu a nemusí ušetřit cíly. Proč jenom těsně minul, teď tu ten pravý zadní hák. Brazilec trošku zahrozil, ale Brož to pochytal do krytu a zase se mu povedlo tam tím levým high kickem z přední. No a jsme skoro v polovině třetího kola a vidíme, že Brož zase přidává trošku. Teď si musí dát pozor na gilotinu, aby neprohrál ten zápas na submisi, když zatím ho má v kapse, ale cítí ty ruce soupeře a věřím, že nenechá nic náhodě. A teď jeden footstomp, druhý. Málo využívaná technika, ale hodně nebezpečná, protože přece jenom pata je jedno z nejtvrdších míst vůbec na lidském těle a ty kůstky na tom nártu jsou naopak hrozně měkké, takže pokud se vám to povede dobře tou patou trefit, tak můžete zlomit i nárt svému soupeři. Vypadá to, že rozhodčí už se bude schylovat k tomu, že to rozpustí, ano. Roztrhává tuhle tu neutrální pozici a jako kdyby to namotivovalo premiéru, ten už cítí, že mnoho času nezbývá. Minuta a půl do konce zápasu a probouzejí se i diváci. Tak teď to bude pořádná štípaná, protože se oba borci rozhodli, že nenechají nic náhodě a Brazilec opravdu jako kdyby se probudil ze sna. Pozor na ten zvedák, protože tam zkouší celý zápas. Hodně nabitá pravačka Brože. Ale té jedné kombinaci bylo vidět, že Brazilec to v sobě má, jako kdyby si to šetřil. Zase pěkná výměna od obou borců. Už opravdu mnoho času nezbývá do konce tohoto utkání a Brož stále zůstává aktivní. A nahání tam Brož po kleci svého soupeře Primeru. A
Odklepáno 10. Droš ještě spouští poslední řežbu, ale trenera také a Drože to vyprovokovalo k závěrečné bitce. Tak to byl konec zápasu, co tady oživil celou halu. Tohle chtějí diváci vidět. Pepo, to bylo vyložené na férovku. A to je to, co já hrozně cením na Miroslavi Brožovi, že i když na body vyhrával ten zápas, tak se nebál jít do té přestřelky. Tady to ještě můžete vidět ve zpomalených záběrech. Krásně si tam pokryl a jenom pojď, řval na svého soupeře z Brazílie. Fighters in the battle, the octagon. Výhra 3-0 na body. Miroslav Inquisitor Brož! A potlesk taky Tatu Primera. It was great. Miroslav Brož zůstává stále neporažený. Tak poprosím, aby hostesky předali taky cenu vítězi, kterou doufám, že máme tady někde naše děvčata, jestli předali. Už dostal? Vítěz dostal cenu a David si ji odnesl. Tak, Míro, můžu na slovíčko, já vím, že všichni zápasníci milujete tyhle ty věčný diskuze hned po zápase. Zdálo se mi, že když tam nechodili ty údery, když tam nechodili ty údery krosy, že si zkusil to, co vyšlo na legendách, to znamená low kicky na vnitřní stehno. Jo, my jsme měli taktiku takovou, ale se mnou je ta taktika těžká. Oni vždycky mi něco řeknou a já to vždycky úplně skurvím. Ale... Takhle, vyplatí se mi teda ještě v rohu kouče teda. já mám nejlepší kouče, já jsem to říkal před každým rozhovorem. Já mám nejlepší trenérský tým, vůbec tady můžu mít. Já všechno, co bych prohrál, prohrávám já sám. O mě se ten tým stará. Já jim strašně děkuju, já miluju a děkuju všem, co jste přijeli. Pane Bože, pane Ježíši, děkuju vám za pomoc. Poslední otázka. Trénuješ juniory, taky jeden z nich se dostal do Las Vegas, kde ho draftovali. Prosím tě, máš tady někoho? Nebo sledujou to online, nebo píšou ti, jak si dopad a vidíš to na Instagramu, na Facebooku a tak dále? Jo, já, ty děti jsou skvělí. Oni mě berou takový, jaký jsem a oni aspoň nezlobí a je to super. Mám jednoho kluka v NHL jako na draftu, jednou mám 17 k reprezentaci a jde to skloubit, no akorát prostě v 5 ráno vstávám a v 11 jim domů večer. A ještě všem moc děkuju, Vary, jste skvělý, hrozně jsem se sem těšil, děkuju moc a minulej zápas jsem sice vyhrál, ale bylo to strašný ode mě. Z toho jsem se styděl, celou přípravu jsem se styděl a říkal jsem, až přijdu sem, musím to vynahrát, tak doufám, že se vám to líbilo a díky moc, všem vám moc děkuju. Dámy a pánové, Miroslav Inquisitor Brož. Učit MMA hokejisty, možná, že tlusťoch by mohl začít chodit trénovat někam do Prahy, do Renegade Gymu. Dovolte mi ještě, abych využil v rychlosti tuhletu chvilku, protože dnešní gala večer není jenom o zápasech, testosteronu, adrenalinu a tak dále, o skvělých fighterech, ale je to samozřejmě taky i o dobrých věcech.
V oktagonu bych rád předal šek od nadace Delfíny pro nadační fond Šance onkoláčkům. Poprosím taky paní Lenku Klasnovou, jestli by mohla přijít společně s dětmi do oktagonu. Poprosil bych taky jednu z našich dívek, aby přinesla šek, skovala tu cenu. Tak, je mi ctí, já jsem tohle úkol převzal za promotéry a organizátory dnešního večera. Je mi ctí vám předat symbolicky tenhle ten ček. Tušíte asi zhruba částku? Nemám ponětí. Můžeme říct teďka zhruba, na co budou použity peníze? Určitě ty finanční prostředky využíváme k materiální pomoci onkologicky nemocným dětem, dětem, které jsou po ukončené onkologické léčbě, ale i dětem s vážným onemocněním. Kdyby někdo chtěl sám, třeba určitě se tady najde někdo přispět nebo pomoct, jsou nějaký webové stránky nebo něco? Určitě je to nf.sanceonkoláčkům.cz. Ještě jednou? NF jako nadační fond šanceonkoláčkům.cz. Tak jo, můžete si to, přátelé, zapsat. No a dovolte mi, abych symbolicky předal šek, na kterém je, dámy a pánové, 50 tisíc korun! Takže vidíte, že dnešní večer je i o dobrých věcech. Doufáme, že aspoň tohle pomůže. Taky děkujeme, hezký večer, díky moc.